Dnešním hostem u kulatého stolu je Mikoláš Tuček, herní novinář a moderátor. Ahoj. Zdar pánové, díky Ahoj. za pozvání. Ahoj. Já nebudu chodit kolem horký kaše a rovnou se zeptám na to téma, co hodně lidí zajímá. Ty jsi dlouho dělal velmi úspěšný pořad replay mm -hmm. na Prima Cool A pak se zbytkou, s, s kterou jste dělali i replay, přestoupili na Seznam. Tam jste dělali New Game Plus. Proč ano. tenhle ten úspěšný koncept, který fungoval v televizi, se moc nechytnul na té internetový televizi? No, tak to úplně nevím. Nás tam úplně jako nebrali do internetové televize. To měla být částečně normální televize, protože z televize seznam vlastně se měla stát jako plnohodnotná televize. A uh, tohle je věc, vlastně, na kterou jsme se těšili. Kdyby nám rovnou řekli, že jdeme na no internetový televize, tak jako to asi řešíme jinak. Ale tam byly jako velký plány s tím, jak vůbec celou televizí seznam uh, to bude do budoucnosti. Ty plány se nám líbily, vzhledem k tomu, že seznam je prostě mega partner, u kterého se jako nebojíte, že by to muselo skončit nějak jako extra brzo, tak, uh, tak jsme do toho šli a upřímně po asi 8 letech jsme chtěli hrozně zkusit něco nového. Už to udělal po svým. Uh, samozřejmě jsme byli tváří replay, ale zároveň jsme nebyli úplně majitele nebo pro produkcí replaye. Uh, takže tohle měla, věc, byla, nebo měla být věc, která prostě bude čistě za náma a budeme si to moc dělat čistě podle sebe, jak my chceme. Ne, že bychom předtím měli nějaké jako problémy nebo něco, že by nám někdo něco zakazoval. To v žádném případě jako nechci naznačit, ale, ale, měl to být prostě náš projekt a na to jsme se hrozně těšili a Těšili jsme se asi tři měsíce, no tak už se netěšíme chvíli. No tím, jak to teda byla vlastně taky stejně normální televize jako cool, tak mě zajímá právě najít nějaký ten důvod, protože třeba hodnocení na ČSF to má ještě lepší než replay. No je to možný, to je hezký, to ani nevím, no. ale tak děkujem samozřejmě za příjemné <laughs> hodnocení. Uh, tam já myslím, že Celý ten koncept televize seznam se teďka jako dost průce mění, a, a myslím, že všichni ty majitele vlastně tuší, že si možná ukousají trochu velký sousto. A teď třeba z toho, co já si pamatuju, co mělo být jakoby na podzim, jako pod, podzimní schéma, o čem jsem psal u sebe na, na Facebooku, v tom asi nejdelším postu na světě, co jako kdy na Facebooku byl, <laughs> i když ho jako možná některé moje předešlí překonali, jako jo, já jsem grafoman v, tom, grafoman v tomhle směru, tak tak tam to mělo být, jako fakt to znělo jako velkolepě a strašně jsme se těšili i na to pokračování, i když samozřejmě to, že jako nám zrušili ten New Game Plus, uh, nás šíleně mrzelo a vlastně jako doteďka jsme jako z toho trochu mrzutí. Nemám žádnou jako zlou krev s někým, ale strašně mi to mrzí, protože pro mě jako 42 už <coughs> nemůžu se tvářit jako super hráč jako do nekonečna, tak jsem se těšil, že to bude takový poslední velký šťouk, prostě, prostě nejlepší, chtěli jsme udělat nejlepší pořád, který tady kdy byl, uh, jestli se nám to povedlo nebo nepovedlo, myslím, že by se nám to povedlo, dostali ještě pár měsíců jako času, protože určitě jsme zvorali některé věci jako ta stopa 40 minut byla jako trošku někam jinam, než jak se to nakonec jako na to dívalo a uh, co mě překvapilo, třeba samotný vlastně nějaký analytik seznamu za náma přišel prostě, proč to děláme jako bláznivě. My jsme jako, jak bláznivě, jako to no 40 minut to prostě jako to je, pro, to proti tomu, proti tomu systému celý, jo. Vy jste vlastně, vy jste video, vás tam jako nikdo nechce, nikdo vás nebude ukazovat. A... To jsme nevěděli, ale na začátku, no tak tohle to bylo. Jednoduchý... Prvně by to televize, že jo? Tohle by nám asi měl říct někdo z televize, ale ten systém se vlastně nasazoval akorát ve chvíli, kdy my jsme tam jako přecházeli, takže to bylo i takové jako dost nešťastný timing. Takže, takže brzy... vás vlastně, vlastně, vás ovlivňoval ten systém, co byl na internetu, který vás nedoporučoval, i když to byl hlavně televizní pořad. Taky, taky. Co, co, já vím, tak, jako, tak v, te, v televizi, když prostě začalo New Game Plus, tak to jako šlo nahoru a, a, pak jestli to šlo dolů, nebo to, to, nevím, ale jako tam to vypadalo dobře, ale zas vypadalo to dobře na jako poměry televize, hmm. seznam toho času, což prostě byl share velmi minimální. Jo? Ale to jsme věděli na začátku, ale skutečně nás lákalo za A prostě udělat ten vlastní pořad a, a za B, že prostě budeme součástí něčeho, co jako za pár let může být velký. Že? Tak zřejmě taky nebyl postaven za jeden den, tak tak tohle bylo to, proč jsme do toho šli. No. Co, teda, sorry, co, co teda já z toho jako cítím, takže vy jste to brali zbětku jako nějaký posun zase dál, nějak jako, že, jste, že jste viděli, no. že to bude jako něco lepšího, ještě Učitě. než byl prostě replay. a když to teď jako hodnočíš, tak ten koncept byl lepší, akorát prostě se nepovedlo to že dostat tam ty lidi, anebo, nebo to celý jako hodnočíš úplně jinak? Uh, já jsem s tím pořadem spokojený. Určitě, uh, co my jsme chtěli, co prostě na prvních, na prvních jednáních uh, padalo třeba, tak uh, že budeme dávat ukázky na YouTube. Jo? Tenkrát se tam se k tomu tvářil jako, hele, YouTube úplně nefandíme, to vlastně naše konkurence, ale, ale půjde to. Což se ve finále ukázalo, že nejde. Jo? Takže tam třeba, kdyby ty samostatní recenze jsme tam frkali, tak zase prostě se kolem toho rozvíří nějaký buzz. Bavili jsme se tady před tím, že vlastně teďka jsme všichni tak trošku otroci algoritmů, jako doporučování, nedoporučování. Potřebuje ještě co dělat pravidelně, to tě mu strašně pomáhá. Což třeba pro Blejtančov je špatný, protože to nedokážeme dělat pravidelně. Ale, ale, tady bychom to zvládali a určitě bychom to jako více rozkouskovali a nějak se s tím hráli. Jo? takže těch 40 minut vlastně ve finále bylo dobrých. Asi na tu internetovou televizi je to moc trošku, ale kdybychom měli možnost to nějak jako, jako rozsekat a, a pouštět jinde a pak třeba díky tomu i přivít zase jako další diváky k tomu, tak, tak určitě, určitě takovýhle plány jsme měli, ale, ale dostali jsme tři měsíce a za to vlastně jako ani, ani, ten feedback jako jsme neměli kdo ví jaký, takže to bylo takový jako trošku pocitově. A běželo to pak z té televizi nebo jenom na online? V televizi to běželo, měli jsme nějaký čtvrtek, tuším půl sedma nebo něco takového. My vlastně i potom jsme chtěli s uh, a myslím, že se nám to hodněkrát podařilo, že prostě rovnou potom, co to jako se odvíjí v televizi seznám, tak jsme dělali takový pokes na Twitchi mm -hmm. o tom, jako co se stalo, dovysvětlovali jsme některé věci, zase jsme říkali nějaké historky z natáčení a takovýhle. Historky z trojky, ty jsou většinou nejzábavnější, takže, uh, takže takhle, jsme jako to chtěli, takhle jsme to chtěli tahnout. No. Já jsem ten tvůj super dlouhý status dočet celý a nebyl jsem určitě jediný podle těch reakcí, jaký to tam vzbudilo. A zaujalo mě, zaujalo mě, tam několik věcí. A hlavně třeba to, že produkce Ripple vám nebo tobě přímo ještě dluží nějaký peníze doteď. No a tak to je čistě mezi, mezi mnou a, a produkcí Ripple. Já vím, že to tam nebylo napsané úplně jako jasně, ale, ale jako v tom bych se nevrtal. No. Tak jako něco, něco, tam je, ještě není to úplně jako směšný, abych, abych nad tím jenom mávnul rukou. Uh, určitě bych za to jel za, za hezkou dovolenou, ale, Uh, není to nic, co jsem tam chtěl akcentovat, nějak mi to vyplynulo spíš jako v tom, tom příběhu. Jenom. Spíš to byla reakce na to, že spousta jako lidí říkalo, že tam jdeme jako vlastně kvůli prachám, což jako asi, když to dělal jenom kvůli prachám, tak, tak už se no, soudím to. s ním jako teďka o to, co mi dlužej, ale to, jako, to je, to Každopádně to je čistě produkce mezi mnou a produkcí Ripley, takže jako někdo to tam chápal, že to je prima cool, tak to v žádném případě. No. A druhá věc byly ty obchodní partneři vlastně u toho nového pořadu na seznamu, že jediný, který tam byli, tak se hnala bětka. No v podstatě ano, protože tam mám pocit, že jejich obchodní oddělení zvolilo trochu zvláštní strategii, kterou, kterou jsem úplně nepochopil a neukázala se jako kdo ví, jak dobrá, že vlastně se půjde za těma jako herníma partnerama. A, ty herní partneři jsou takové, jako šlo se za nima s tím, hele, můžete mít jako tu kaná bětku, což oni fajn, to jsme pár let platili, ať už jako v různých projektech. Za druhý, můžete být v televizi. Fajn, jaký máte share? No, share je malý, ale jo, a, a vlastně tohle jsou firmy, které jedou všechno už na metriku, tak všechno se teďka jde na metriku, prostě všechno se dokáže spočítat a, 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 díky tomu jde spousta peněz do online, prostě do influencerů, protože to vlastně si to okamžitě spočítáš, okamžitě víš, jestli to je úspěšný nebo neúspěšný. Jo? Print samozřejmě i televize jsou trošku takový amební čísla, který pokud tam nedáš nějaké jako QR kód, což jsme taky dělali v aplikacích, to bylo jako hodně divný, tak si to vlastně tak, tak si to jako těžko spočítáš. Jo? Takže tohle, tohle mě mrzelo, protože naopak jsem se těšil, že mi to trochu jako jako rozšíříme a, a, a třeba i ty hosti, který jsme měli ve studiu, což se mi hrozně líbilo, že vlastně v každém tým dílu jsme, jsme hráli s nějakým hostem, tak jsem se těšil, že to budou i lidi z Pop Music, prostě fotbalisti, hokejisti, že půjdeme spíš tímhle směrem, než prostě jenom vlastně vývojáři, kteří jsou samozřejmě pro nás taky zajímaví, ale ale zase pro, pro, pro spoustu lidí jsou to takový jako ne jako atraktivní lidi, kteří jako dokážou, dokážou nějak mluvit, jo? takže jako, jako už spousty věcí jsem chtěl dělat Především, aby to bylo zábavné, aby to byla trošku show a, a tohle myslím, že tak jako jsme šli jako docela dobrým směrem. No. Takže pak pak by to, promiň, pak čím to chci dopovědět ty partnery, pak by to mohlo zajímat jako Coffoli, pepsi Cola a tady, tady ty, tady ty megafirmy. Hmm. Je pravda, že my jsme vlastně s obchodním oddělením taky docela zápasili, že řešili jsme vlastně partnerství do našich pořadů a nikdy to nebylo úplně tak podle našich představ a vlastně podle mě jednou jedinka, jsme měli nějaký product placement. Za šest let jediný. Za šest no. let jako jednou, jed, jednoho partnera a to byla jako jednorazovka na jednu epizodu vlastně. Tady já jim za kolik, 10 tisíc korun. No. <laughs> tak já jsem, se, já jsem se zpětně dozvěděl, že to vlastně to byl i trošku pokus od televize seznam, jestli se dá financovat pořád tímhle směrem, jako takovýmhle způsobem. Což mám radost teda, že jsme si vyzkoušeli, že asi ne. <laughs> ale nevím, proč jsem v tom musel být namočený já teda. Půl práce, no ale to je, to je jako a poslední pokus tam byly ty podcasty, které ale se vůbec nezveřejnily. Uh, jo, to se asi vůbec nezveřejnilo. To už ani nevím, ale to byla jistý míry, to, byl, to byla taková agonie, jako kdy, uh, kdy už vlastně my jsme věděli, že uh, že to asi dělat nechcem, protože tam se, jako i, i za ten podzim, jenom pro, abych to trošku jako zařadil, tak nám zhruba na konci června řekli, že teda konec my jsme samozřejmě měli přetočený nebo dotočili jsme ještě nějaký dva díly, které byly nasmlouvané s Microsoftem. A pak se vlastně celý prázdně tak to řešilo, co bude dál. A tam jako vlastně jsme do toho už jako kdo ví, jak nechtěli jít, protože prostě jsme tam šli kvůli tomu, jak, abychom dělali herní pořád, aby to prostě byl takovýhle pořád a nic moc dalšího se nám dělat nechtělo. Ale nakonec jsme se domluvili na takovým popkulturním mixu, Uh, což třeba mě uh, hrozně zajímalo, Bětku nakonec taky, protože jako čteme knížky, koukáme na seriály, prostě řešíme tyhle věci, všechny kolem, nejenom herní. A, a zároveň uh, jsme měli mít, dělat živý vysílání, a, v těch dalších partách jako každý den měli být jako fakt hrozně zajímaví lidi, jako, jako Miloš Čermák, jako, jako Jaromír Bosák a Botuma, který vlastně stále jako má ten pořad a dost. Takže takže tohle nám přišlo dobrý. Na tohle jsme se těšili hmm. zase, jako, že, to bude, že to bude prostě další posun, ale jako posun na naší kariéře, ale nakonec toho byl jenom posun, kdy se to posouvalo na to, kdy to a pak jsme zjistili, že to vlastně nebude. Pak jsme udělali nějaký videa, ale... Já jsem tam popisoval, já se nechci těch lidí dotknout, prostě, ale byl to úplně jiný jako způsob natáčení, než já mám rád. Jo. Ta televize je taková, prostě to má být jako rychlý, to má prostě svištět a nemusíš tam hrát s uměleckými záběry, A teď tam přišla určitě bez zesporu hrozně talentovaný lidi z nějakých jako dokumentů, který z, jako dokážou s jedním záběrem pohrát i hodinu, ale když máš dvě hodiny natáčení, jako tři rozhovorů a prostě a to pět přejezdů, tak to prostě jako nejde. No. Takže tam už jsme věděli my to a podcast byl taková jako třešinka ale přitom nás to hrozně bavilo s Bětkou, teda musím říct, jako jsme z to hrozně užili, ale pak už, pak už to, mám pocit, že to fakt ani nezveřejnili. Hmm. Tam už musel být strašný posun tenkrát, že z české televize, prostě z nějakého média, který vlastně tohle to podle mě strašně řešilo, že jo? Tam bylo, ty si to někde říkal v že tam bylo prostě několik desítek lidí, jo, na place, <laughs> no a pak se vlastně přešlo trochu do nějakých jako v úzovkách punků, žeho? při, na, na, replay. No, jasně, a, a, pak punk. tady, zase v seznamu to bylo zase naopak, že se tam jako zase míchalo víc lidí, nebo tam už to bylo Určitě tam míchalo víc lidí, ale, jako, ale, ale, punk to trošku byl pořád. Jako mm -hmm. Punk v tom, že si jako můžeme opravdu jako říct, hele, teďka to bude takhle, dobrý, pojďme se vybodu na tohle, to uděláme to úplně jinak. Tak, tak jako spíš taková punková svoboda, to se mi líbilo. Ale to, že tam bylo jako víc lidí na place, který tomu jako rozuměli, to mě vůbec nevadilo. Jako jo. ten replay, častokrát jsme dělali dva moderátoři a jeden kameraman, který ještě jako horko těžko stíhal jako zvuk. Aplikace nakonec taky, jo. takhle jsme prostě odjezdili jednu sezonu jsme v podstatě ve třech, prostě režisér, kameraman a, a, já. A mě to vlastně, jako, vlastně to bylo super, protože fakt jsme si mohli dělat, jako, jako, co chceme. Když nás něco napadlo okamžitě, tak jsme to okamžitě udělali. A v tomhle to bylo hrozně svobodný. Takže ten seznam byl takový svázanější tím studiem, ale, ale jako naopak jsem si to docela užíval. Jo? Že teďka, protože spoustu věcí vlastně ve finále jsem jako režiroval já sám. Mm -hmm. A tak to jsem teďka jako nemusel, tak jsem si jako spokojeně. Byl mluvící hlava, bylo to moc hezký. A New Plus bylo ještě před podcastama, že? To byly jenom tři epizody. To byly ty tři epizody, no. A to, to prostě se po třech epizodách ukázalo, že to nefunguje, tak tak se to zrušilo, Já, nebo jak, jaký byl plán vlastně to? Jaký byl plán, to už myslím, že se nikdy nedozvíme. Ale uh, plán byl takový dělat zajímavý videa prostě o nějakých technologických, popkulturních věcech a a akorát už vlastně ten tým přešel mezi tím pod, z televize seznam pod seznam zprávy. Jo? A seznam zprávy zase fungují nějak jinak, co jsem si zaslech taky jako vlastně tam nám někteří lidi nefandili, protože prostě jsme tam vlastně neseděli, což ale jsme jako ani nevěděli, že tam máme sedět a ani jsme tam vlastně nechtěli sedět, prostě, protože jsme jako se chtěli soustředit na, ten, na, na to jedno video. Jakože kvůli tomu, že jste nebyli v redakci tam s týma. No, tak, jako zase jsme byli jako něco a teďka tam, oni tam museli prosazovat něco, co vlastně jako s nimi jako nemá nic společného, nikdo moc neví, proč to tam je. A, ale myslím, že to byla jako takový jako trošku křečovitý už snahy nějak ještě vymyslet nějaký koncenzus, ale myslím, že kdybychom se vlastně na tom jako domluvili po na tom konci New Game Plus, že je to tak prostě, že to bude konec, tak, tak to asi jako zpětně bych to teďka vyhodnotil, jako že to je lepší. Jo? Protože zase teďka ten půl rok jsme tak jako přemýšleli, furt bylo něco nového, ale, ale vlastně se jako nic nestalo, tak to jako. To mám dost rád, když se jako ty věci dějou ve finále. Takže spíš to jako hodnotíš jako takový lámání přes jako že něco teda jako vymyslíme. Aby, aby, to jako tady bylo na tom seznamu, ale reálně vlastně myslím, že to tak fungovat. Myslím, že i tak to bylo no. trošku jako, hele, co teďka s, jako s Mikulášem a s Bětkou, uh, tak pojďme zkusit tohle dobře, tak na to dáme jiný tým, protože tenhle zase dělá něco jiného a takový to. Ale vlastně, vlastně bych se v tom jako nerad ním, no? tak jako byla to zajímavá zkušenost. Uh, mrzí mě to samozřejmě hrozně, protože fakt jsem, se jako, fakt jsem tomu projektu věřil. Myslím, že to bylo našláplý dobře a a jako je to pryč, jako žádnou zlou krev, jako ani v replay, ani v New Game Plus, jako, nebo seznamu jako, jako, nemám, naopak jsme tam potkali jako nový kluky skvělý, který byli kovaný hráči, což strašně pomohlo, tak, tak, jako těch pár měsíců bylo super. No. Jenom poslední mě zajímá ten důvod odchodu z replay, ten byl jaký, ten hlavní? Mm -hmm. Já vím, že si tam zmiňoval tři, že skončila ty, ta aplikace, ten pořád, pak že někdo tam řekl, že už jsi jako starší pro tu cílovku, než oni by si představovali. <laughs> to řekli asi před sedmi lety, mám moc, už teda jo, upřímně. <laughs> a, a, do jisté míry samozřejmě mají částečně pravdu. A ale... <laughs> i, i, část jako produkce replay odcházela na seznam, ne? Takže tak to bylo nějaký čas, čas týmu. Zvíř toho týmu no. Mm -hmm. Tam nakonec my jsme si dali nějaký pivo s nima, a, a i kvůli nimi to strašně mrzí, že to nedopadlo, protože jsme jako vzali sebou a teďka po třech měsících jako nebylo co dělat. Jo. To z, toho, z toho jsem byl možná víc smutný, než že, jako, že, než že pan Tuček nemá nějaký svůj jako vysněný pořad. Ale, ale odešlo, odešlo spousta lidí s náma nakonec. No my jsme si s nima sedli na pivo, řekli jsme jim, hele, jako tohle, jako prachy vlastně asi budou jako stejný nebo prostě tak jako, jako tam nebylo nic moc co jako nabít, nebo nepřepláceli jsme je rozhodně. Ale ve finále jsme samozřejmě měli radost, že s náma šli, protože jsme jako říkali těm, který jsme chtěli. A, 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 o to smutnější to je, no, že to, to, jako skončilo takhle rychle. Ty se teďka hodně věnuješ knížkám fotbalu. Je pro tebe tohle konec těch počítačových her, nebo tě uvidíme ještě v nějakém pořadu? Nebo si to jako uzavřel? Uh, měl to být konec. <laughs> měl to být konec, měl to být poslední velký projekt. Uh, v tuhle chvíli já jsem, já jsem, se vždycky věnoval knížkám i fotbalu hodně, jo, ale, ale, protože jsem neměl ten pořád v televizi, tak to jako vlastně tak jako nevypadalo, ale to byly vždycky moje jako, jako nejmilejší věci a společně s hrama. Takže, takže to tak jako asi vypadá, teďka jsem přešel jako víc k tomu, ale, ale víceméně se tomu věnuju pořád dost podobně. Teďka těm knížkám teda víc, ale to je možná, jak se k tomu dostaneme k té lince 4, 5, 1. Uh, ale uh, poslední herní, hele, nevím, no. <laughs> jako, Škům mě svrbí ještě něco za uchem, <laughs> jako, že bychom ještě něco měli udělat. Teda, jo. Já si jako, já stále, když jako si chci něco napsat, tak si to napíšu do skore, kam stále ještě přispívám. Opravdu už jako minimálně samozřejmě, protože ty doby, kdy jsem tam psal jako 30 stránek každý měsíc, tak ty už jsou dávno pryč. A, a, ještě mám takový jako svůj PlayStation magazín, který vlastně vždycky je to takový, hmm. to spíš ve spolupráci jako uh, se Sony samozřejmě s PlayStationem. Uh, to už vychází to pravidelně? No, tak víceméně se nám podařilo to téměř udělat každý rok. Jo. Loni to mělo takovou jako zvláštní pauzu, protože se objevil jakoby subjekt, který trošku kalkuloval s tím, že by zde licencoval ten anglický PlayStation Magazine, což je prostě fantastický časopis, a, a dělal to každý měsíc, takže logicky pak vych, jako vydávat vlastně PlayStation magazín taky další, jako nedávalo smysl, takže, takže jsme to odsunuli nakonec, nakonec jsme vymysleli, takový speciálek 25 letům PS1, který vlastně, vlastně jsem nakonec udělal jako v tom formátu té PS1, což bylo takový hrozně roztomilý, dal, jsem tam jako nějaký ten parciální lák a takový to, takový to vytlačený písmo, tak to bylo fakt, jako myslím, že to vypadá jako hrozně hezký, ale nebyl to jakoby ten regulérní jako PlayStation magazín. A teďka uvidíme, zatím jsem to jako neřešil, ale jestli bude jako PlayStation 5, tak se to jako asi nabízí. Že? Nabízí, no, no. Ty jsi zmiňoval to skore, tak to nahrálo jako na další téma. Ty jsi tam vlastně začínal někde v rozhovoru, si říkal, že hledali někoho, kdo těm hrám moc nerozumí, ale potřebovali, aby byl jako vtipný. A tak přece jenom nějaký vztah si k těm hrám jako měl, že? Měl jo? jsem samozřejmě, tak jako... Musel, musel si hrát a to bylo fakt jako, že jenom upivatí někdo řekl, hele, někoho tam scháníme. No tak uh, my jsme na to pivo tenkrát s Tomášem s Velebilem, který se dostal právě do šéfraktorské pozice, tak jsme chodili poměrně často, takže to jako nebyl takový problém o tom jako zabřednou debatu. A já jsem tam psal takový vlastně jenom jako články jako z Legrace, opravdu nějaký herní horoskopy, bylo to jenom vtipný. A pak na to, jako, protože se to vlastně jako asi docela povedlo, tak se ozval s tím, kdy jako on sám věděl, že, že hraju pochopitelně, že jsme jako, měli jsme dlouhý maratony společní námize tenkrát. Moje oblíbená historka je, když jsme hráli, tuším, a teď nevím, jak se to čeče, byla to nějaká Diablovka, ale, jako, ale Baldur's Gate, už ani nevím, jak se to jmenuje, Dark Alliance, tuším tak jsme to jako hráli a když jsme to samozřejmě hráli od, od pátku do odpoledne, kdy jsme jako přišli ze školy, Si jsme přišli, když jsme byli ve škole vůbec, jako, to nechci slibovat teďka zpětně. A v sobotu ráno jsem si uvědomil, že mám nějakou recitační soutěž někde na druhé straně Prahy, tak jsem teda nevyspalý tam jel, vyhrál jsem pražského kalicha nakonec a vrátili jsme se k Alimu dohrát jako Dark Alliance, což se nám povedlo někdy v neděli, v poledne tuším čtvrtý jak byl strašně debilní a to je jedno teďka už. Jako, takže, takže jako věděl, že hraju hodně, ale zároveň věděl, že, prostě, že jsem se tomu nevěnoval nikdy jako úplně naplno a, a, a já jsem nikdy jako úplně ten hardcore gamer, který opravdu jako od toho sedí 8, tak jsem vlastně 8 hodin denně, tak jsem jako nikdy nebyl. Jo. Takže pak jsem samozřejmě 8 hodin seděl v kompu, když jsme dělali hmm. skóre, protože prostě musíš odevzdat 132 32 stránek uh, správně napsaných, se správnými obrázkama, okorekturovaných, prostě vyladěných barevně a tohle. Jo. Tak pak, uh pak pochopitelně nad těma hrama sedíš vlastně lezdy 16 hodin denně. to mě zajímalo, jak jsi dobrý hráč vlastně počítačových her nebo jakýchkoliv her. Že, já myslím, že jako průměrný. Máš nějakou, který jako si myslíš, že vynikáš? V Heroes of Might and Magic bych možná někoho někdy porazil, <laughs> ale a musím říct, že i, i, i vlastně jako Quake, ta, když jsme dělali Quake Time v redakci, ale to prostě 20 let zpátky, jo, Uh, tak jsem měl docela dobrý reflexy a Quake 3 Arena v tom, tam možná tenkrát jsem byl jako docela jako obstojný, ale zase, jako kdybych jel prostě na nějaký jako pro gamingový turnaj, tak tam... Já jsem byl za na okolnosti pošlo... turnaj, to bylo to lokální, my jsme měli nakladně Equita Games, se to jmenovalo, mm -hmm. jako herní pro gaming, pro gaming spot, kam jsme chodili hrát a tam byl právě nějaký klarenský turnaj, třeba 20 lidí tam prostě přišlo a byl jsem třetí. Tak to bych možná třeba jako byl taky. a já jsem, pak už jsem jako porážel docela kluky jako v redakci, který prostě měli na mnohem víc, ale, ale ta, tak to bylo i díky tomu, že jsem si prostě naběhal tu mapu, už jsem věděl, to už si trošku počítáš ty respony jako těch, těch boostů a tohle. Jo. Tak to třeba jako v tom counter potom jako nemám na a na to, na tu týmovou spolupráci nejsem ten. A ta nejoblíbenější hra, jsou to ty Heroesy? Já nevím, asi jo, ve finále. To, je to takový, jako, když mě je smutno, tak si prostě pustím buď to Depešáky nebo Hero 3. <laughs> a, a vždycky, mě to, jako, mě to vlastně potěší, to je hrozně milý, ale, ale jinak asi takový, jako, já nevím, Deus Ex byl boží, Bioshock bylo boží, Diablo vlastně jsem měl, jako, jsem měl strašně rád, tak to byl takový football manager, tam jsem strávil prostě stovky hodin, prostě cepováním těch uh, třetí ligových týmů, prostě, aby, aby vyhráli tu ligu mistrů. Co říkáš teďka na Mafii, co vyjde brzo? Těším se, no, jsem na to zvědavý. Uh... Jak hodnotíš teďka, jak uh, vydali ten gameplay 15? Minutovej. Já jsem ho pořádně neviděl. neviděl já jsem viděl jenom ty trailery předtím. Vím, že tam byla reakce na to, že to je zjednodušený střílení a to takový, mm -hmm. nevím, asi počkám na ten finální. Jako, nikdy vlastně, i když jsem samozřejmě psal jako za svůj život spoustu preview, tak vlastně vždycky jsem se tam snažil být spíš jako, hele, nebudu z tohohle dělat jako kategorické závěry, protože to prostě ještě není hotový a pak, pak jako má cenu to jako smáznout v recenzi, pokud to bude špatný, ale co já vím, tak na tom jako dělá strašně moc lidí v tom Brně a já nevěřím tomu, že tam jako je nějaký tlak na to, jako to z, jako sprznit nebo něco. Takže prostě je to, jako je to v našich rukou a, a, očekávám, že prostě Illusion Softworks nebo teďka už 2 takže se o to postará jako v maximální tý. Takže jako já, se na to, já se na to strašně těším. Já jsem teďka hrál tu, to jsem dohrál tu, tu remasterovanou dvojku, tam se jako mnoho nezměnilo, vlastně na tu trojku jsem jako nechal stranou. I když teda jako jsem jí hodně vděčný této hře, protože díky ní jsme se podívali do New Orleans, děkujeme Mafii 3, ale jako hratelností mě moc jako nebavila na no, tenkrát. Takže jednička a, a fakt jako věřím tomu, že to bude pecka. Uh, Někde jsem se dočetl, že uh, kdybys. Uh se nedostal do herní branže, tak bys někde, nebo často se to změnilo, že bys někde možná režíroval filmy. Máš k tomu, blízko je to nějaký tvůj jako tajný nesplněný sen, ta filmařina? Není to nesplněný sen, ale protože, protože táta vlastně hrál teda převážně v divadle, psal scénáře taky a, i jsem tam něco jako režíroval, tak, tak, tímhle směrem je to jako vždycky trochu lákalo. Jako, víš. Uh, ne, že bych potřeboval jít jako nutně v jeho stopách, ale taky prostě, když člověk jako chodí na ty, na ty, mejdany a potkává ty lidi, tak je to najednou jako hrozně, hrozně zábavný a kreativní prostředí. Všechny ty premiéry mě moc bavily. Uh, tak, tak tímhle, ale možná to byl jenom takový jako gymnaziální žvást, jako jo, že, bych, že jsem měl pocit, že teda jako budu režisér, ale taky je možný, že bych, já jsem tenkrát dělal, i tak jako za barem prostě v kavárnách, což mi taky strašně bavilo, protože to je jako zase strašně jako spoustu kontaktů s lidma, což, což jako zažívám hrozně rád. To je se úplně opak toho, že sedíš za počítačem. Že? No, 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 takže, takže hle čertví, no. Nakousli jsme tedy různé hry, co třeba Uh, MMO, RPG, to jsou jako uh, uh, RPG, no, no, no. že který, kterým já jsem třeba strašně podleh, tenkrát, když vyšlo World of Warcraft, že to byl mm. jako prostě strašný fenomén. Tak uh, jak ty se na tohle tváříš, přijde ti to ně, jako něco, co by mělo. Uh, vlastně v tom herním průmyslu být, nebo si myslí, že to je věc, která naopak podporuje třeba nějakou pak závislost na, na hrách a není to úplně dobrý? No tak těch případů, kdy jako do toho lidi zahučili, ale tak jako zahučili, ne jako, že by prostě skončili jako trosky, jo, ale prostě tak stále je to pár let života. Většina, myslím, že je vlastně spokojená, čertví, co by dělali, ale já zrovna World of Warcraft, tak tomu mám jako svoji historku a to zároveň jako, myslím, že i vystihuje to, jak to cítím, MMOčka, který jsou skvělí, jako skvělí, já bych to vlastně strašně rád hrál, ale já jsem jako věděl, že ten čas vlastně tomu jako nechci dát, jo. A já, já jsem byl, to byla, bylo to, myslím, že jednou jedinkrát velká výstava, Excel výstaviště na kraji Londýna, takový industriální haly a Přijel jsem tam, bylo to něco jako E3, ale malá, něco jako ECTS, tenkrát bývalo v Londýně ještě jako na začátku, na začátku tisíciletí. A já jsem si sednul k betě World of Warcraft a prošel jsem asi tři schůzky, který jsem tam měl. Jo. Asi po dvou hodinách jsem si řekl, tak ados, tohle si nesmím pustit doma, prostě jinak to. Takže vlastně bych strašně rád, ale, ale, ale na druhou stranu jsem rád, že jsem do toho jako, jako nikdy nešel a to jsem měl jako Uh, půlka Skory, nehrál, jako... nikdy, jsem pořádně nehrál. To jako, uh, půlka z v, v Everquestu ještě tenkrát jako nesmírně jako, jako natvrdo, byly fakt jako historky lidí, kteří vlastně v práci hráli Everquest, pak si museli najít druhou práci, aby to bylo no prostě úplně takový jako, jako obskurní. Tak i tohle to samozřejmě přináší, ale... Ale jako věřím, že to, je, že to, že to, jsou jako neskuteční příběhy, které tam zažiješ. Vlastně s se i s lidma. Jako, a to, uh, myslím, že tohle pak ty srazy musí být úplně fantastický, ale, ale jako nemrzí mě, nemrzí mě že, bych, že by mě to minulo. By mě zase pak minuli jako nějaké jiné věci. V reálném životě. Třeba tři děti, no, tak bych měl tři postavy na 80, tam tři děti. Na jsem. dost spokojený, musím říct. My jsme tu měli jako hosta Jardubeka, který dělá být No jasně, to je A barec, Pavla Kacerlho s Lukášem Veverkou, který dělají live penalty. Co ty mm. říkáš na tyhle moderní hry, třeba na VR, je přímo být nebo na live penalty, který propojují jako mobilní hru s reálným světem? Na to se strašně těším, na live penalty, protože to je fotbal a zároveň jako te technologie. Uh, Ukazoval mi to Pavel už ještě v nějakých jako super prototypech. Pak jsem to jednou zkoušel, myslím, že ještě jako řešil, jak vlastně, kam teda ten míč půjde, protože to bylo takový jako, jako trošku problematický, ale, ale neviděl jsem to třeba jako půl roku, takže, takže jako, jako nechci souvisl. Strašně se mi to líbí, je to úplně jako dokonalý nápad a, a, a hrozně mu držím palce, aby, aby mu to klaplo, protože jako kopat penaltu na Neuer a prostě to jako mě třeba jako láká rozhodně. A, a to VR, tak je, tam jako ten Beat byl úplně neuvěřitelný jako, jako hit, kdy vlastně ty kluci pochopili, že, že jako nemá smysl dělat Fallout VR a Skyrim VR, že prostě jako k té platformě musí přistoupit jako úplně k nový a využít toho, co, jako, co ona umí a to je prostě ten jako to vlastně vtáhnutí do děje, ta imerze, jak se vlastně jako furt tak jako to anglicky jako používáme. Takže v tomhle prostě chytli rytmus, hele a jedou, no. <laughs> Nebo dojeli teda, ale dojeli k Facebooku, což jako není špatný, hmm. myslím. A, bez to byl jako nesmírně zajímavý transfer pro všechny, ale já jsem nadšený z toho. Trošku mě mrzí, že vlastně, když jsem poprvé viděl Beat tak jsem si říkal, jo, tohle je ono. A jsem si říkal, ty veď, jako čem bych vlastně klukům pomohl. A pak jsem jako nic, ne, jako nic nenapadlo a pak přišli Jarda, ty vole, děláme to takhle a, a myslím, že ten jeho kalifornský drive tam jako dodal strašně moc. Jo. Že kluci, kluci jsou strašně šikovní, ale a myslím, že takhle daleko by to, jako, by to bez něj, bez něj jako nedotahli. Takže se, jako, se jich nechci dotknout, ale, ale tam prostě, jako, i když jsem se o tom s ním bavil, prostě, jak, to, jak to chce vnímat jako novou hudební platformu, tak skvělý. No. A jestli se vám pak jako vlastně vozívají ty labely sami, že tam chtějí být. To je pak úplně něco jiného, než tam hrajou prostě tvoji interpreti, který ty normálně posloucháš a můžeš, že. Ne, já teda musím. Aniž bych chtěl Jardovi podlejzat, tak mě ty jeho songy baví víc, protože jsou hmm. prostě jako jsou, jsou připravené a to jsou udělané přesně jako, jako do té hry. A i třeba ty Imagine Dragons, který mám hodně rád, tak, tak jsem se nakonec tolik neužil. Některé ty songy od Green Day tak vlastně jako dobrý, jako cítil jsem to, ale že by, že by, to byla taková pecka to. Takže vlastně jako pro mě, pro mě ten první set těch písniček je jako do dneska nepřekonatelný a to jako naprosto fantastický a jsou prostě dělaný přesně na to, aby si to užil v tom vr -ku. V prostoru X u Česmíra Strakatýho si řekl, že v budoucnost vidíš v mobilních hrách? A tam byla... Byl trošku vytržený ten, ale... No, ono je to v titulku a v komentářích se spustí jako lavina, že prostě jestli ty vidíš budoucnost v tomhle, no. tak jak to je teda? Bylo to vytržený nebo opravdu vidíš tu budoucnost, mm. že lidi budou hrát hlavně na mobilu a ne na počítači nebo Ne, na... ne, ne, bylo to, bylo to jako vytržený, nebo to takový, pak jsem si česmírem psal, a on říkal, ale sorry, to jako už prostě dělají editoři to, tak jako já jsem to nějak neřešil, ale komentáře jsem jako, jako většinou stejně nečtu, tak jsem je nečet ani tam, takže jestli se tam, jestli to tam jako někdo takhle, tak se nedá nic dělat, že jsi to interpretoval, ale jako Nemyslím, že to je jako, určitě jako rostoucí platforma, to je jasný, ale jakože že by to mělo všechno zválcovat, to si, jako, to si určitě nemyslím. A jak ty to máš sám? Hraješ na PlayStationu, Xboxu nebo na PC nejvíc? Vždycky jsem hrál samozřejmě nejvíc na PC, i protože to skoro bylo jako dlouhou dobu, fakt jako ryze PC, ty ty konzole jsme tak jako laskavě dali jako nakonec někam. Ale pak jsem pochopitelně, díky tomu, že u toho PC člověk stráví strašně moc času úplně jako jinýma věc, ať už to je Word nebo Excel nebo prostě vyřizování jako dalších, dalších, příjemností, tak, tak jsem přešel, pře, jako přišel na chuť tomu gaučovému hraní a, a, zůstal jsem u PlayStationu a teďka vlastně od tuším dvojky. dvojky. Jako, nikdy jsem nehrál moc a vlastně já tam úplně nejvíc tam hraju MLB The Show, což je jako baseball, což je něco jako FIFA, ale jako baseball, což tady teda jako moc lidí nehraje, ale já to prostě miluju, hrával jsem to jako ve skutečnosti a, a takhle se vlastně k tomu sportu jako jsem se vrátil. Takže to je takový moje, když mám těch jako 15-20 minut jako ještě před spaním, tak si dám spíš tohle, než bych jako rozehrál nějakou hru, na kterou bych měl třeba jako větší chuť, ale. A zároveň teďka ty open worldy jsou prostě, to je jako 40 plus hodin a to taky už jako. Já už to mám úplně nedávám. stejně, a když si něco pustím, tak je to zase FIFA, že si dám jeden zápas. No, no. Já nemám ani plnou verzi, já mám jenom demíčko, takže si zahraju s těma týny, mám a co tam jsou a úplně mi to stačí. stačí. No. To, to, kdo to vlastně říkal? Teď nedávno jsem to někde slyšel. Jo, možná ty jsi asi v rozhovoru vlastně s naším předchozím, hostem, že když si teď chceš zahrát jako pořádný fotbal uh, hmm. ve FIFA, takže si musíš. Uh, vlastně kupovat že ty další ty hráče a takhle, že jinak to jako nemá šanci proti nikomu jinému vyhrát. To je na té profi úrovni, to říkal Kuba Jankto. Který, je, no, který je, jako je tam, tam na to silný tlak, aby hmm. se zainvestoval no. do své sestavy. No. Nějak to vydělávat musí. No. no a jak ty se vůbec tváříš tady na ty in-game purchase věci ve hrách? Myslíš, že to tam patří, nebo by si člověk měl koupit jednu hru a mít vlastně, jako to bylo tenkrát, že ho plnou hmm. se vším všudy? Ale když jako nemám, já nemám ani problém uh, jako s free to play hrama, jo? ale ten model musí být nastavený nějak jako rozumně. Teďka mám ta, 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 ta FIFA mám pocit jako už takové jako taková skutečně ždímačka jako emocí, zároveň už vlastně musíš, jako, opravdu, jako, pokud to chceš hrát jako nějak vážně, tak jako musíš do toho investovat. A zároveň, teda, což mě jako nikdy nenapadlo, vždycky mi to přišlo jako uh, přehnané přirovnání, ale tuším, že Evropská unie řešila něco, že vlastně Uh, že to v tom těle spouští podobný uh, jako procesy, jako, jako, když hraješ ten výherní automat, jo? že prostě vidíš tu bedničku, ta ti bliká, teďka z toho vyjde něco a teďka to uspokojení a nebo naštvání, že tam jako zase nebyl Ronaldo, <laughs> není a nebude. Uh, pokud si jich nekoupíte, já nevím, jaký počet, jako je to absurdní. Jsem se bavil s klukama, mm. kolik tam nechá, jsou prostě desítky tisíc, ale tak ty to třeba jako aspoň vydělají zpátky, jo? ale mám pocit, že spousta lidí to takhle má nevím, no, tam už mě to přijde trošku, jako, uh, trošku za hranou. Ale jinak fakt jako free-to-play jako model mi přijde OK, když to je, když to je prostě jako rozumně nastavený. – To já jsem se právě vždycky, uh, nebo byl jsem vždycky odporce těch free-to-play věcí v tom smyslu, že uh, hra byla zadarmo hmm. a pak uh, tam byly věci, které jsem si musel dokupovat. Reálně, vlastně, no a bylo to jako hodně osekané tím, že když jsem hrál jenom zadarmo, tak jsem jako neměl moc šanci vlastně soupeřit hmm. s nějakýma těma, ať už to bylo nějaký to MMORPG, kdy ty lidi byli jako fakt jako na koupili za reální peníze a já jsem do toho nikdy nechtěl nic zrazit. No, tak jsem byl jako v hodně levnou níž než oni, a což mě pak jako demotivovalo. Já jsem si tak jako zvyk třeba Clash Royale, který mám jako hodně rád, prostě jako, jako přesně jako minutová hra na mobil, úplně ideální. Tak tam jako vlastně, vlastně mám radost, že teďka tam mají nějaký ten pás, který si jednou za pár měsíců koupím. A mám pocit, že jsem jako vývojářům poslal něco za hru, kterou, která mě teda baví a, kterou, a, a která mi jako přináší nějakou radost. Tak, ale tam třeba, jako, tak mě občas někdo porazí a občas někdo ne. No, rovnou těch tříminutových her je to takový, že prostě přežiješ. Já jsem viděl teď, nevím, jestli to bylo na Instagramu nebo na Facebooku u tebe, že pořád hraješ Pokémon GO. Je to no, no, tak Pořád to hraješ? Mě, no. A hraje to ještě spousta lidí, protože já vím, jak to začalo, tak to bylo strašný fenomén. Tady byly mm -hmm. srazy, my jsme taky to hráli, každý tady běhal s mobilem, ale nevím o moc lidech, který by to hráli jako doteď. To už musíš mít. Já, jako to už jako musí být st... divný, no to je. <laughs> <laughs> ne, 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 jako povím, <laughs> mě to právě zajímá, jako kolik ale... lidí to ještě hraje. Já to nějak neřeším, mě to tak jako baví, prostě když někam jedu, tak, tak se jako podívám, jestli tam není nějaký pokestop a tak to, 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 jako, že, bych, že bych chodil a měl to zapnutý, to ne. Powerbanku jako, doba do batohu, jo. Ne, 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 to ne, ale, ale tak, jako, ale tak občas si to pustím a, a, a vlastně, nevím, přijde mi to prima, jako furt, furt mě to, furt mě to, furt mě to, jako, mě to baví. Já jsem teda velký hračička, takový jako až trošku dětský, takže mě to ani jako nepřekvapuje. Ale nejsem třeba jako ta jako paní, co jsem potkal v Los Angeles, která měla takhle těch, ona měla asi čtyři telefony jenom. Teda byl, jsem tam ještě a ten měl opravdu takovou tu jako sadu. Teďka, to tam, teďka tam, byl zrovna nějaký raid, na který jako my jsme, když jsme byli v tom convention centru, na tak samozřejmě tam přišlo jako několik hráčů, takže nás tam sešlo třeba 30, udolali jsme ho a, a přesně tam jako, já nevím, možná na pěti hrála, prostě bylo to to. A teďka jsem tak jenom koukal, jak tam Shiny, shiny. Tak, tak, takhle to nemám. Jako, já no, jsem viděl, viděl, že v Ázii nějaký chlap měl také na kole a teď jsi tam měl jo, třeba jo, 40. tak. A to už, to už jako to je To, to už jsou fanatici. Master. No. Já nevím, jestli to je skutečná fotka, já mám pocit, že už, <laughs> jako, že už člověk nemůže nic V tom, může tom může online ne? světě je to opravdu, no, už je těžko. No a pak mě tam zaujal ten tvůj nápad, nebo ono to nebyl jenom nápad, vy jste to provozovali. Ta půjčovna her, která byla teda neúspěšná, ale tam mi Šlo, že to trošku předběhlo dobu. Máš z toho taky takový pocit, protože vlastně takový půjčovny her docela fungují teďka. Hmm. A to jsme, my jsme předběhli dobu a zároveň jsme jako zvolili špatného partnera na to a, a zároveň jsme to jako nepřeložili do češtiny, takže to bylo takový jako, nebo ne, netlačili jsme na to, abyste hry překládali do češtiny. My jsme v podstatě ten koncept byl zajímavý, byly tam vlastně tři takové týry, kdy prostě úplně byl casual, normální a pak jakoby hardcore, kde byly nějaký ty ty, ale ale na to je vlastně problém, na který naráží teďka Nvidia prostě jako na, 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 tom svým storu v podstatě nebo na tom, na tom, na tom streamování. Her, že je spousta firm, které do toho prostě nepůjdou. Jo, to je prostě, hele, to, je, to je business, který my nevíme, my to nechceme. No, najednou na vám vypadne pět největších vydavatelů, a vy teďka teda, tak jako ulovíte jednoho, ten vám po roce jako řekne, že vlastně na tohle už tam nechce, že to se mu ještě prodává. A v podstatě jsme skončili s nesmírně jako asi prima casual nabídkou ale pak ty hry musí být v češtině. Jo? A tam jich, tam jich bylo jenom pár a vlastně a nikdo moc neměl jako, jako zájem to řešit. Takže to bylo, to bylo, jako, to bylo smutný, bylo to nesmírně zajímavý, uh, ale, ale ten content prostě ten content tam jako jsme neměli jak dostat. Jo? A tam jsem třeba i doufal, že já samozřejmě jako jednám s těma, s těma nakladatelama, co se týče třeba plných her rozkore, já nevím, 20 let, 18, takže jako se spoustu seznám, a tohle byl, tohle byl prostě úplně jiný biznis a vlastně, i když jsem jako tam ty kontakty měl, tak oni, hele, tohle, to jsou licence, které se musí řešit někde jako tam nahoře a to, jako do toho mi nepůjdem, no. Takže i, i, jsem třeba jako byl vlastně v Americe na nějakým jednání jako s Activisionem, což by byl ohromný partner tenkrát. ale bylo to takový, jo, hele, Uvidíme. Zajímavý, držíme vám palce. Pozveme se. <laughs> to, ty Klasika. říkáš půjčov, půjčovnu her, ale mě zaujalo taky jedna známa, mi nedávno říkala, že rozjíždějí půjčovnu konzolí. A to, to, by mě třeba mm. jako že ti nenapadlo, že se někdo může počít půjč, konzole. Hmm. Podle mě na Fak akci je... třeba, jo? Tam to mi přijde. Tak jako. jako na nějakou třeba, já nevím, team building, firmní akci, něco takového, tak jako tam, tam se třeba půjčíš jen tři Playstationy, abyste s tam jako mohli zahrát, kromě toho, že tam budete chlastat. Ale... Ale jako domů, jestli se to někde jako takhle, že by si se jako na víkend třeba já jich mám dost těch konzol, já jsem v pohodě. Tady. No, je já bych zprávě... si potřeba tak jako dva, vík, víkendy. Nebo víc ovladačů. já bych se hrál sám, ale vůbec úplně jako v klidu. Ty máš možnost srovnat celkem dobře tu tištěnou stránku herního biznisu hmm. a tu digitální. Jak se v průběhu let, kdy jsi v této branži to vyvíjel? Předpokládám, že tištěný asi už média už tak jako tenkrát. No, je určitě ne. Tak jak je to třeba procentuálně? Máš nějaký takové čísla? Teďka jak to myslíš, jako diváci, jako třeba čtenáři? Nebo? Čtenáři třeba skóre, pak jestli se vlastně skóre live, že pře, pře, hmm. překlenulo se to trochu taky do té digitální podoby, diváci, čtenáři, jestli to vůbec jde právě jako porovnat, srovnat nějaký ty no tak ten, ten dopad asi určitě ne, no tak tam jako tam, když, když se koukáte na jako jako těch YouTube videí, samozřejmě jako otázka je, co to znamená. Vy tam pak potřebujete mít jako kolik lidí to dokoukalo, mm -hmm. kolik lidí teda to neza, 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 nevyplo po té čtvrté vteřině, ale jako a, a takovýhle. Jo. Takže uh, tohle je složitá disciplína, ale jinak je, jako je v celku jasný, že, že prostě ta současná generace čte převážně na internetu, pokud jako vůbec čte, pokud jako si na to nechce jako vlastně jenom koukat a poslouchat, jo. Takže takže tady je jako v celku, myslím, že nespochybnitelné, že tisk jako je na ústupu. E, ta televize, pře, jako překvapivě jsme pro mě jako z pozice novináře, ta televize byla pořád jako nesmírně silná, takže jako i, i, v té Americe jsme měli velmi dobrý sloty, jako, jako v podstatě tenkrát jediná, kromě Indiana, který vždycky jako na který zapomenu, ale, e, ale tak jsme byli jako jediný televizní pořád o hrách, vlastně jako ve velké televizi. Takže to nám jako otvíral dveře, ale, a teďka samozřejmě na, jako na ty akce, který, kde jsme jezdili, pro, který jsme jezdili pokryt jako novináři, tak tam teďka častokrát jako jezdí influenceri a dělají z toho videa. No, tak to, je, jako, to už jako, jsem se tak jako smířil. No. Díváš se teďka na replay? Hele, já jsem se na ně moc nedíval, ani když jsem ho dělal, teda, jo, velmi upřímně, pokud jsem nemusel dělat korektury náhodou, zabětku většinou, jo, to jako byl spíš jako její boj. Uh, viděl jsem, viděl jsem nějaký ty první díly, tak jako jako držím, držím palce jako celému týmu. Um, myslím, že voláci jsou už teďka slušný, už se to jako trošku opadla ta hysterie, kdy samozřejmě to bylo jako Ježíš Maria, tohle, jako, je super strašný. Tak, myslím, jako v pohodě, jako, ale, ale nekoukám na to teda pravidelně. A na internetu nějaký ty pořady, třeba Vortex nebo Indian, sleduješ? Ne, vůbec. Já už sedu vlastně pod podcasty o anglickém fotbale a teďka, teďka se, se snažím pochopit jako ten knižní biznis. No, to je taková věc, která mě vlastně se trošku jako stala omylem, ale uh, to je teď to, čemu asi věnuju jako největší, největší procento svého času. A když se vrátíme ještě do historie, hrajeme s Alim, jestli si to zaznamenal a nějak jako to No jasně, jasně. Co jsi říkal na to, tak když ty youtubeři začali chodit do televize, a ještě to propojení s téma hrama? No tak já myslím, že to byl jako vlastně jako geniální koncept. Jo? Prostě vezmete, vezmete lidi, kteří mají tamhle 200 tisíc, tamhle 200 tisíc, tak to by bylo, aby, aby to ve finále jako nevygenerovalo něco v té televizi, ale jako myslím, že už jsem mnohokrát ukázal, že to jsou prostě propojené světy, teda odpojené světy v podstatě, jo? že to jako tady ty čísla se nedají jako brát tady a že prostě ty lidi se na to dívají, protože to je z, jako, i protože to je YouTube, jo? to sledování jako toho obsahu na YouTube je vlastně dost jednoduchý. Přepneš si tady to, tohle tě nebaví, je nám, je to jako mnohem svěžnější a je to jako takhle to bude sledovat současná generace. Takže i ty čísla, tenkrát hrajeme s Alim, jako ukázali, že, že, to prostě nefunguje takhle. Jo, že by prostě se vzalo tady ta, taj, ta, skupina lidí a ty teďka na do televize. Bylo by to úplně skvělé, samozřejmě, že najednou by Prima Cool měla e, 25% share na trhu, což jako, jako nemývá, ale, ale ne, no. No to naopak zase. Ale bylo to odvážný koncept, teda to musím říct. U vás pod tím třeba statusem hodně lidí psalo, proč to nejdete dělat na YouTube? Přesně tenhle ten koncept, co jste mm -hmm. dělali třeba pro seznam. Tak no. jestli můžeš lidem vysvětlit ty důvody, proč vlastně to nejdete dělat na YouTube? Hele, nevím, asi protože ta televize nás jako, jako vždycky lákala víc a už jsme to zase jako dělali teďka dvakrát, takže asi, asi, když bych jako vymýšlel nějaký další projekt, tak už by to bylo jako něco jiného. A myslíš, že by se to uživilo na tom YouTube? To s tím nemám moc zkušenosti. Já jako teďka na YouTube děláme jako Blade Night Show, což jako do jisté míry byl můj takový trošku truc projekt ve chvíli, kdy vlastně ještě tenkrát na primě mi tak jako rušili postupně některé projekty, bo jim úplně nefandili tak, jak já bych chtěl, tak, tak jsem si řekl, že prostě chci být jako prostě pánem svého jako klidně pěti hradu, ale, ale prostě pánem svého hradu a dělat si to přesně tak, jako, jako chci. A když mě pak samozřejmě, jako když nám to zakáže YouTube, tak se nedá nic dělat, to už jako, to už velký pán zase. <laughs> Ale přesně to já, když jsem viděl vlastně ten tvůj kanál, nebo váš kanál, že jo, Blade Night Show, tak mě to napadlo, že je to, to je přesně nějaký unik od toho média, od nějakého pána, který vlastně ti říká, jako co máš točit. I když na jednu stranu, jo, bavili jsme se, že to tak úplně není, že jsme otroci algoritmů YouTubeových, tak jo, asi, asi jo, je to tak, my vlastně tím, že točíme teď na YouTube taky, tak vidíme jako v tuto tu svobodu a trochu Trochu, trochu, vlastně nás mrzí, že jsme s tím třeba nezačali dřív. Hmm. Ať už jako paralelně s něčím jiným, anebo, anebo, anebo jenom vlastně... To jsem si jako, to, to spíš říkají lidi, že jsem, měl jako, že jsem měl streamovat hry, hmm. že by to bylo urč určitě, dobrý, ale mě to prostě jako... A jaký to měl ohlasy na tom Twitchi, když jste streamovali potom New Game Plus? Uh... Docela dobrý, já myslím, že na začátku jsme tam měli nějakou jako tisícovku lidí, což na tom jako v českém Twitchi je velmi slušný. Pak to samozřejmě padalo, protože to byl jako ten první, byl takový jako, hele, tak teďka se vysvětlí konečně, jako co se stalo. Ale tam jako, jako, jako se vším prostě, mu ty, ty algoritmy fandí tomu, když to děláš pravidelně a ideálně v nějakým jako velkým objemu, což my zase jako jsme byli rádi, když jsme si vůbec jako se propojili potom jako po té čtvrteční premiéře a, často, a taky se nám to občas nepovedlo, protože jsme každý byli někde jako rozlítaný, no tak tak tohle, já myslím, že jako se vším musí se na tom jako, jako tvrdě makat a, a, tohle mělo být takový doplněk. Byla to spíš služba pro ty lidi jako navíc, než, že bychom z toho Twitch kanálu tenkrát jako chtěli dělat něco velkého, ale, ale, chtěli jsme si prostě popovídat po tom dílu vždycky jako s lidmi, který, který, to viděli. Blade Night Show, jsem koukal, že má trochu uh... Ne, ne, každý video je stejný. Není to tak, že by to byl jako jeden koncept, je tam, jo, to na, ne, je tam toho, víc. Ne, nemáme žádný koncept. Tak, tak co, co, by mělo být jako cílem? Co, co chceš divákům říct s tou show? Hele, no, like tak show? Úplně, úplně, primárním cílem bylo teda dělat něco o věcech, o čem jsem vlastně neměl pořád v televizi, protože v jednu chvíli jsem měl o mobilních hrách, měl jsem o hrách teda replay, když to jako nebyly úplně jako moje a dělal jsem aplikace, které mě taky hrozně bavily. Zase o, o smartfonech a gadžetech později. A vlastně jsme jako neměli řešit knížky, politiku, která, která mě tak jako zajímá, popkulturu obecně a tohle byl takový jako format, my jsme si to prostě chtěli, chtěli jsme si to vyzkoušet no a docela, myslím, že se to jako docela povedlo, ale děláme to ve třech, teda děláme ještě to ještě s Lukášem Baštou a s Martinem Bricknerem, to je jako potřeba říct, že i když to často častokrát vypadá, že to všechno dělám já, což je dobře, klidně si to myslete, v klidu. dobrá message, ale tak jako kluci na tom odvádě jako strašně moc práce, Broně nám to ještě stříhá, takže to není zdaleka, zdaleka jenom moje a všichni máme jako svoje zaměstnání, takže teďka je jako bylo hrozně vlastně složitý. I přes, paradoxně i v tom koronaviru, kdy vlastně bychom jako měli mít čas, tak já jsem vlastně koronavir jsem strávil jako dvěma kampaněma na startovači. No který jsem se věnoval jako dost intenzivně a nakonec vůbec vypadl docela dobře, tak asi jako dobrý, ale paradoxně tohle byl zrovna jako ideální čas to Blade Night Show nakopnout, ale prostě kvůli tomuhle jako se to nepovedlo. Takže já mám teďka, mám teďka takovou, jako, takovou ideu, jak to, jak to nějak udělat na podzim, ale nejdřív musím dopsat tu knížku. A na startovači je. jste měli kampaní i na Blade Night Show? Je to tak? Měli jsme tam dvě kampaně na Blade je. Night Show, což bylo jako pro mě to bylo jako vlastně neuvěřitelné překvapení, protože poprvé jsme vybrali asi 300 tisíc, což jsem jako fakt teda jako ani v nejdivočejších snech nečekal a v podstatě já jsem na ten startovat šel s tím, že my jsme to, to bylo 2018 tuším, asi 2017, 2018 myslím, uh, my jsme to rozjeli uh, v lednu nějak těsně před volbama, tuším prezidentskýma a uh, jako já jsem na svých, strašně mi to bavilo, fakt mi to strašně bavilo a teďka dva měsíce jsem se věnoval jenom tomu a dost jsem to viděl na, jako na svých fakturách jako na těch jako ostatních, který by jako měli živit rodinu. Tak jsem si řekl, hele, to je skvělý, máme to jako dobrý ohlasy, děláme to na YouTube, z kterého prostě jako nevyděláme nic, tak prostě musíme, musíme vlastně zjistit, jestli za to je někdo ochotný zaplatit. Protože zase, kdyby, jako, kdyby na to někdo kouknul, nebo někde se tam vygenerovaly ty čísla jako views, a vlastně pak za to nikdo nechtěl ani korunu, tak mi to už jako nedává smysl. Prostě. Takže to bylo takový, jako, spíš to byl takový jako prův, hele, uvidíme. Prostě. Hmm. Jestli jako za to zaplatíte, což jsem teda jako neakcentoval nějak to, ale tohle bylo to, proč jsem šel s tou kampaní do startovače. Jestli za to prostě někdo je ochotný zaplatit, tak ho, to, tak ho to baví opravdu hodně a pak má smysl v tom pokračovat. A my jsme si dali nějaký, já nevím, asi 100 000 tuším, což jsme vybrali asi za den. A pak jako mi došlo, že teda jako asi dobrý, že to prostě lidi, lidi jsou ochotní za to něco dát nebo prostě nějak tomu přispět že to není prostě jenom další, další klik na video prostě z těch 50, který jako třeba odkoukají za den, tak, tak to pro mě byla taková, jako, taková dobrá zpráva. No. Pak jsme udělali druhou, ta vlastně byla jakoby opticky byla výrazně nebo méně úspěšná, protože jsme vybrali třeba 40%. Ale my jsme v ní vlastně úplně osekali ty fyzické odměny, s kterými jsme samozřejmě měli strašný problémy s tím posíláním potom. Takže vlastně dopadla jako vlastně úplně stejně, Jenom jsme se pak netrápili a zároveň i některým se doteďka omlouvám, jako že na to, na, třeba na tečka se čekalo hrozně dlouho. A, ale tohle vlastně jsme v celý, jako v celý jsme poslali pryč. Vlastně jediná velká odměna tam bylo, že si můžou zahrát v tom, že pak půjde, můžou jít s náma na pivo. A to bylo všechno. To jsou věci, které mm -hmm. jsme schopni s našimi administrativními schopnostmi zmanagovat. Jo? Ale, ale, ale trička, nějaký plagáty, to bylo peklo prostě. No, protože mn... že tyhle věci řeší strašně moc lidí. No, a to... a, to vám nějaký lidi vyčítali, že u té kampaně na nový studio na replay, že nějaký odměny nedorazily, ale to vím, že to si neřešil no, ty, to řešila no. ta produkce. Jak je to teďka? Už se všechny jako odeslali, nebo pořád nemám, tam věc... Nemám nejmenší ánunk, je to, jako byl to jeden jako z důvodů i toho našeho odchodu, protože tohle prostě jako když ti někdo pomůže takhle se studiem a, a, pak mu to jako nepošleš za, já nevím, to snad dva roky. Jako, hmm. tak... A za to může teda ta produkce toho replay, která to, to, by vid... mě to jde za produkci replay, protože jako my jsme opravdu s tou kampaní jsme měli jediný společný, že jsme samozřejmě točili ty videa, to hmm. jako, jako chtěli jsme tomu po pomoct a zároveň jsme chtěli vlastní, vlastní jako studio, jako lákalo nás to, ale nakonec to studio jako funguje, funguje trošku jinak než jako jenom replay studio ale, ale jako, nevím. Třeba jako pevně doufám, omlouvám se, pokud už je všechno poslané, ale co, jako ještě před týdnem tuším, jako jsem s někým zase řešil, že to a zase jsem mu vysvětloval, že fakt jako strašně sorry, ale já s tím jako nemám nic společného. Proč jsi zvolil startovač a ne hit hit, který teďka mi přijde, že jede třeba víc? No protože uh, s klukama ze startovače jsem seděl asi deset let v kanclu, tak, mm. <laughs> takže jako, by mě asi vyhnali a, a i teďka vlastně, že to dělá, to dělá firma GOC, zároveň Martin, uh, jeden z těch tří kluků, s kterými děláme Blade Night Show, tak je vlastně ten chlapík, který to jako vymyslel, vymyslel. Jo, prostě, ale ten Kickstarter jako předělal tady pro ty, yes. uh, pro ty, český, uh, pro ty český, podmínky, takže jako... <laughs> a neměl jsi náhodou na jednu kampaň na komiks na hit hitu? Ne, určitě ne. Ne, já jsem tam našel jednu hiditovou kampaň pod, s tvojí fotkou. Je to teda fotka za mladá, s tvým jménem. A je tam, že se vybíralo nějaký komiks. Tak někdo možná zneužil tvý, tvý iniciály. Začnu chodit i na hry, teda, protože to je jako to, <laughs> Možná jako jediný, při čem jsem tam mohl být, tak bylo, již jak se to jmenovalo. To byl takový skvělý koncept právě Infobaden, Infobaden News. Tam jsem nevím. viděl, že jsi v tom nějak figuroval, že tam byl, že no, to máš no na dokonce, dokonce, No to je takový, jako tam jsem <laughs> asi dvakrát To bylo na seznamu taky, ne? Ale... Infobody, já mám, byli. Je to oni možný, byli tenkrát je to možný, byli no. podle mě na YouTube a pak byli i na, na seznamu nebo na streamu. Na streamu. No, tak já jsem jako v pár, protože s tím Pepou, který to jako, jako inicioval a driveoval tenkrát, tak, tak jsme se znali, on se znal zároveň s mým tátou, takže jako nějak se vozval a párkrát jsem v tom hrál, ale pak vlastně bylo hrozně zvláštní, když přišla ta kampaň, tak to, jako, tak to někde to opravdu vyšlo jako projekt Mikuláše Tučka, tak já jsem furt jako ty vole, prostě jako, jako by, abych byl rád, abych byl hrdý, kdyby to bylo moje a kdyby přesně takhle to, protože to, bylo, to mělo jako neskutečný koule a byly, dělali tam strašně, strašně vtipné věci, ale, ale neměl jsem s tím jako tolik společného. Tak pár se, pár se to podíváme si, po, natáčení, co, co, to je, to jsem to našel. to jsem zvědavý teda, no, tak jestli někdo... No a ty se vybíral pak ještě na svojich knížku, ale no, no. Taky v rám během korony, že se vybíralo společně se startovačem, se vybíralo na, na tu podporu těch nakladatelů. No, no, no. A to mě třeba právě zaujalo a říkal jsem si, proč rovná na knížky, proč na nakladatelé. Když reálně vlastně, jako když lidi jsou doma, tak knížky se dají kupovat online. Hmm. Že to je jako, není to úplně jako primární věc, na kterou bych jako chtěl přispět. Jako rozumím, rozumím. No. Tak proč tohle uh, ty knížky? Asi proč to máš blízko? Mám k tomu blízko, vlastně někde na začátku jsem jako řekl, že, že budu pomáhat pivu a knížkám, aniž uh, bych jako tušil, co tím vlastně myslím, když jsem řekl, že se mi stává mnohokrát, bohužel. Uh, ale pivo jsem samozřejmě, to jsem úspěšně, dokonce jsme udělali nějaký video, protože tenkrát bylo, že zachraň pivo. Jo, tak nějak jo. se to jmenovalo, kdy vlastně jako tam byla ta mapa těch mini pivovarů, kde prostě kysnou ty piva, my je potřebujeme za blaničtí pivíři, výjíždějí prostě, tak to, jako, tak to bylo takový, jako, byla čistý legrace. A pak jsem samozřejmě pivařům nebo pivovarníkům hodně pomáhal konzumací za době koronaviru, taky mi to stalo asi pět kilo na vrch. Přesto, jsem... nějakou částku. Jako... Vůbec, ne, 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 jako nechci. Dost jsem toho vypilno. Byl jsem překvapený, jak, jak, kolik toho jde vypít doma. No, a Zůstal si zdravý, ale. Zůstal jsem zdravý, protože jsem hodinu pak denně strávil na rotopedu, ale, jako, ale překvapivě jsem ky, i přes ten rotoped jsem jako spokojeně kinul dál. Tak to, jako já myslím, jsem... jako, že jsi se ubránil koronaviru, takhle. No. Jo, takhle. Mm -hmm. no, tak, no, tak, já jsem byl zálezlej doma, jenom. já jsem vlastně ty dva, jako měsíce takový ty hlavní strávil prostě u toho počítače. No. Ale ty knížky, jako, hele, ten příběh je takovýhle v podstatě, já nevím kdy, kdy zavřeli republiku, jakoby 12. března nebo 14. tak nějak. No. A 17. vydala Euromedia, což je vlastně největší distributor knížek, mají ty velký obchody neoluxory, prodají podle, já nevím teď jako možná to, ale prodají přes 50 jako jde přes ně, jo. takže strašně významný hráč. A ty vlastně napsali, že nejsou schopni jako dostat svým závazkům, půjči partnerům, což jsou teda nakladatelé, a že teda to nějak budou řešit, ale vlastně to bylo jako vlastně to bylo, že teďka nebudou platit. Hmm. Což ale u Euromédie, která má i z pozice tady té síly si může jako prostě vyšlapat to, že má tři měsíčí splatnost, tak to znamená, že vlastně neplatili část toho vánočního trhu, který spolehlivě s koronavirem teda neměl nic společného. A, a to jsem si tak jako říkal, tyjo, tak to je, to je, jako, to je strašidelný a to je zároveň dobrý téma pro Blade Night Show. To byly i téma, jak jste se ptali, to byly i téma, který jsme tam chtěli otvírat. Mm -hmm. prostě, jo. Někdy si rádi děláme jenom prdel a někdy se rádi prostě jako zamyslíme nad tím, hele, jestli tohle teda jako se neděje úplně blbě. A tak jsem začal zjišťovat v různých nakladatelů, převážně jako z krve, což jsou jako kamarádi, vaši sousedi, vlastně, tady mají prodejnu. Tak, tak ty teda, teda, potvrdili, že to je takhle, že to je teda jako blbý, že vlastně spousta jako jich neví, neví co, se bude dě, co se bude dít. A my jsme se ro jako rozhodli, že teda uděláme jako vlastní video, kde to nějak jako popíšem tady ten ten, co se vlastně děje. A že, vlastně v tuhle chvíli, což bylo hrozně paradoxní, ty jako bys mohl chtít podpořit svého nakladatele, koupil bys si to na neoluxor.cz nebo luxor.cz, teď nevím, jako která, která, webovka funguje, ale vlastně ten nakladatel by z toho nemusel mít nikdy ani korunu, přestože hmm, teda hmm. Jako je to jeho, jeho knížka. Jo? Což fakt jako mně přišlo jako strašidelný. Je, je, jasný, že jako i ten koronavir ukázal, že ten knižní celý trh má jako spoustu problémů, tak jako bychom tady byli díl. Ale tohle byla prostě naše, naše iniciativa, my jsme si řekli, OK, hele, natočíme o tom video, pokusíme se prostě vysvětlit a vlastně říct, ale kupujte si knížky u, nakladatelů jako přímo. Jo? To je takový jako, jako dobrý ten. Stejně jako to říkáme vlastně, jako kupu, u vývojářů kupujte si to přímo, pokud můžete, tak je to vlastně to jako šance, že jim dojde nejvíc peněz prostě a podpoříte ty, kteří vlastně dělají to, co máte rádi. A Nějak pak jako nás napadlo, že vlastně by bylo fajn k tomu, jako udělat ještě něco a, a vlastně jako opravdu mám radost z toho, jak to bylo vymyšlené. že vlastně teda ten problém byl, že nakladatelé mají knížky, nemají jak do, do, dostat těm, k těm lidem a, a nemají na to, že spousta těch nakladatelů nemá vlastní, jako hmm. lep, jo? Ty, vel, ty větší jo, ale vlastně ty menší jako to nikdy neřešili, protože vlastně do toho nebyli nucený nějak. Jo? Takže prostě jak, jak dostat ty knížky k těm lidem, uh, a oni, aby za to rychle zaplatili, vlastně pokud možno co nejdřív. Takže jsme vlastně i proto jsme nastavili, když by to mohlo jet jako dva měsíce, i proto jsme nastavili 14 denní tu, vlastně tu nejnižší, nejkratší uh, možnou kampaň uh, na tom startovači a, uh, a, vymysleli jsme takový koncept jako balíčku, kdy vlastně ten prostě nakladatel zabalí něco, což by mělo být v hodnotě 2000 korun, a prodá to za tisícovku. Hmm. Do jistý míry těch 50% si stejně vezme jako ta distribuce, takže je to, jako hmm. pro ně to bylo fair, nebylo to prostě nějaký, jako že by, že by oni na tom extra tratili. A zároveň to byl prostě způsob, jak rychle ty, rychle ty peníze dostat. Nakonec se to podle mě docela podařilo. Prodalo se asi 3200 těch balíčků skoro, takže vlastně nějaký 3,2 milionů jako se prostě dostalo od lidí, kteří měli zájem o ty, o ty věci, k těm, těm nakladatelům, kteří jako to akutně potřebovali. Tak třeba to nešlo, nešlo to po 14 dnech, ale už třeba vlastně tři neděle potom to podle mě měli. Jo, tak, tak, to bylo takový, to se myslím, že hrozně povedlo a my jsme zároveň teďka, uh, nám se líbil ten koncept těch balíčků, tak teďka vlastně jsme rozjeli už jako v podstatě regulární biznis, tohle bylo opravdu jako když jsme, neměli jsme z toho ani korunu, já jsem z toho měl minus 2000, protože jsem, jsem samozřejmě neovládal, dva balíčky jsem si koupil. Normální. To byla taková forma takových mystery boxů, jakože člověk neviděl, co ano, dostane. Ano, ano, ano. Hm? Ano, ano. A, teďka v tom vlastně pokračujeme na, na právě lince 451, což už je regulární webovka, už to prostě není tenhle bankový projekt. Už je zaští, zaštítěný i nakladatelstvíma, i, i vlastně, vlastně distribucí vlastně máme. A ty valíčky jsou teda teďka, jakože jsou vlastně otevřený. Takže ty jako víš, co si kupuješ, což nám teďka už jako přišlo férovější, ale zároveň teda mám spoustu hlasů, jako to jsem čet právě, že vidíte. No, to. když jako, jsem nevěděl, tak no. to bylo lepší. Takže jako určitě určit na to zareagujeme. My teďka jsme jako týden vlastně 14 dní maximálně jako v provozu, furt to jako testujeme. Ještě jsme o tom vlastně nikde moc jako nemluvili, uh, protože to chceme vyladit, aby to fungovalo, abychom ty knížky měli. Teďka zjišťujeme jak s některými, To je to trochu složitější, protože to zase posílají dál, takže to nemůže být druhý den. Takový jako vlastně jako provozní věci, které jako nechci, nechci nikoho obtěžovat, ale, ale, těším se na to. Je to taková jako věc, který bych se teďka chtěl rád věnovat, protože to je k těm knížkám, které jsem jako vždycky tíhnul a, a tohle je zase další. Kdyby to možná, možná třeba z toho by bude nějaký jako biznis jak pro nás, tak, tak vlastně zábava pro ty lidi, že si jako zase se dostanou k nějakým knížkám, který by třeba jako jinak někde zapadly. No. Ta společnost Euromedia, ta spadá pod Křetinskýho a hmm. což hmm. jsi říkal v tom videu. Měl jsi od nich nějakou reakci? Ne, neměl, já jsem se rád, že to neviděli. No, se tak vlastně, Já jsem občas pozvaný jako do, do Skyboxu na Spartě, jo, tak bych zase to, aby pan Křetinský to pochopil, jako, že mě nemá zvát nebo něco takového, to já tam rád přijdu samozřejmě. No já nevím, no, tak je to asi jeden z jeho 50 projektů, který jako, jako to, takže mm. myslím, že to zrovna v tomhle, myslím, že se on moc jako neangažuje. No a pak ještě lidi, kromě toho, že už to nejsou ty mystery boxy, tak vyčítali vyšší cenu, protože tam to srovnávali mm -hmm. třeba s mega knihama a no, říkali, jesně, no. takže vy jste teďka vyřadili toho distributora, mm. děláte si to sami, ale cena je vyšší, než najdeme na na jiných e-shopech tady určitě, na internetu. Určitě, když to, to, my, určitě, když to poskládáš vlastně jako na Heurece, tak jako to seženeš nějak líp. Mega, mega knihy je takový jako speciální, speciální a, kanál. A ]de... proč je to dražší, když vy vyřadíte toho distributora, který měl x procent? já, ne, já nevím, za kolik pak některý ty distributoři prodávají, nebo uh, prodávají těm levným knihám. Podle mě mega knihy jsou levní, jako by levní knihy, online. Uh, takže tam, když to potom ve velkém jako zase oni uh, prodají jako výrazně levně, tak oni se dostanou jako na, jin, na jiný čísla. My to od nich prostě bereme za těch jako 50% ceny, což nám přijde velmi férový. Uh, Euromedia pro představu, myslím, že jestli měla 45 a teďka vlastně jako dost tlačí nový smlouvy, kdyby to mělo být 55, tak tak, tak těch 50, jako co co víme, tak je velmi férový pro ty. Pro ten ty... e-shop e novej to máš teda ty s nějakýma nakladatelem nebo jak to je? Uh, jsme tam vlastně s Lukášem za tu stranu Blade Night Show, jako by ty původní jako autoři, toho konceptu, i toho názvu, i ty balíčky a jade Pak jsou tam dvě nakladatelky, Sun a Schluca a Schwartz, což jsou prostě holky, které opravdu jako, zase znají ten biznis jako nesmírně a rozumí tomu a zároveň to nakladatelství San má vlastní, má vlastní jako sklady a, a možnosti to prostě posílat, jo? balit, posílat a tady ta jako logistika vlastně, kterou jako, já kdybych měl dělat doma, tak se to hodím asi po 20 vteřinách. Jo? Na brigádu dcery. No, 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 tak mohl bych je jako samozřejmě. Ty pak na tý mý budou hákovat, <laughs> hele, ty budou balit a popisovat. Já tak. si právě říkám, jestli vy se nestáváte takovým férovějším distributorem. Že vlastně jste jaký teďka najednou jeden z nich? A... Ano, ano, ty, tohle je jako i taková jako vlastně jistá nálepka fair trade, tak tohle, tohle, bych byl velmi rád, aby, aby to takhle, aby to takhle bylo. Možná i proto jsou ty ceny pak jako, jako někdy vyšší, ale furce snažíme, aby, aby vždycky v tom balíčku se jako našel ještě něco navíc. Jo? Takže třeba ty moje balíčky, tam jsou jako dost pečlivě rozepsaný vlastně, proč jsem vybíral ty knížky, proč by je mohli bavit, co je na nich zajímavého, jaký s nimi mám, mám zase já osobní, osobní historky. Takhle bychom chtěli uh, to dělat i s dalšíma, už teďka jednáme asi se třema uh, dalšíma nesmírně zajímavýma týpkama a ženama, uh, který bychom strašně rádi, aby, aby si udělali vlastně vlastní malíček, aby prostě, jo, tohle jsou knížky, které já mám ráda, a zase tomu přibalili buď to podpis nebo, nebo, nebo něco navíc. A strašně se mi líbí koncem zachráněné knihy, která vlastně jako vždy, vždycky v tom balíčku dostaneš ještě jednu knížku navíc, nikdy nevíš jakou, a jsou to vlastně knížky, které, co jsem ani netušil, že existuje, ale když jsem se o tom doslechl, tak mě to jako nadchlo. Jsou knížky, které mají třeba, jako, nevím, někde jsou jako škráblí, nebo prostě někde mají jako prolomený obal, ne, yes, ne yes, úplně yes. prostě, ale vlastně jako kosmetický vady, které ti naprosto nevadí, A neveme ti je distribuce. Jo? Takže mm -hmm. a, a je varianta, že ti pak, jako, když ji prodáš přes sebe, tak že jako vrátí, hele, tak je to škráblý, jo. Takže takhle uh, vždycky k tomu bude jedna knížka navíc. Já jsem to přirovnával k takovému tomu vošklým ovoci. Víš, no. jak vlastně máš ty hnusné brambory, vlastně, který teda. Ty pak se pak zabalej, že do toho zvlášť obalu a je tam to sleva. No, no, no. no. A tak to, tohle mě přijde jako mě přijde dobrý. Jako, vlastně je to, je to to samý, jenom prostě to třeba nevypadá tak pěkně. No Na to a... fungují docela outlety. Já jsem tam tenkrát kupoval nějaké knížky. To bylo prostě, no. že poškozený třeba nevím, zničený roh, prostě, což jako ti vlastně reálně vůbec nevadí. No, pokud, jasně, jasně. tak, jako, tak na, pokud tam nechybí stránky, tak je to v pohodě. – Tak tohle jsou, přesně, tohle jsou přesně knížky, kterým najdeme novou knihovnu, díky tomu. No. Takový srskostí. No, – Nový domov. No. – chcete, chcete tu knížku. – Já jsem si právě říkal, jako čím byste se vy mohli hájit, kdyby přišla Euromédia a řekla, tak vy jste řekli, že my to tady děláme špatně a teď jste jakoby nastoupili na naše místo, mm -hmm. takže vy jste férovější k těm nakladatelům, že jim dáváte víc procent, je to mm -hmm. tak? – V tohle chvíli ano. – A to se může změnit No, jestli Euromedia cukne zase z těch těch, tak to. Nebo vlastně vy to taky můžete de facto pak se dostat. My, my se si... můžeme, jako u, tě, u těch titulů se můžeme bavit jako u každého u zvlášť klidně, jako do jistý míry, jo, ale tohle je to, s čím jsme do toho šli a, a oslovili jsme všechny ty nakladatele, kteří byli v té vlastně první vlně linky 4.5.1, v k té k startovačský a, a naprosto nikdo s tím neměl problém. Naopak no, jako, jako kvitovali a máme spoustu spoustu reakcí od nich, že jako se strašně těší a, a spousta těch, kteří jako, jako do toho šli s náma v té první, tak, tak šli jako velmi nadšeně do té druhé, takže tady, tady myslím, že to je jako je pro ně férový. Takže ano. A jak je to s tvojí knížkou teďka, kolik už máš napsáno a kdy se lidi můžou těšit? Ty prázdniny mi jako nepomohly úplně. Já měl, já měl napsaný hodně už předtím, jo, takže to, já jsem ji začal psát vlastně Aniž bych tušil, že jako, nebo aniž bych věděl, že z toho bude knížka, ale začal jsem to psát vlastně, když, když skončily aplikace, byl takový plonkový leden, tak tam myslím, že jsem sepsal spoustu historik, to je dobře, protože ty už bych si dneska určitě zase jako nepamatoval. Uh, tak tam, tam vznikla podle mě možná třeba jako 40%, pak jsem nějak dopsal třeba dalších 40%. A teď myslím, že jsem na 80% a teď mi, jako, jak to tak bývá, zbývá těch posledních 80%. Co nejtěžší. No, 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 no. Takže jako myslím, že jako na ten objem už mi toho nechybí tolik. Vím ještě, který kapitoly chci dopsat. Teďka zítra, zítra letím do Aten což mě, si tam možná nechají na 14 dní, tak, tak třeba tam budu mít čas na napsaní, ale, ale, pak mám jako konec prázdnin vlastně takových a začátek září. Takových 14 dní, kdybych to chtěl úplně jako, jako dotlačit. Část už má jakoby redaktorka, takže ta už na tom pracuje. A pak, pak to prostě celý dovalím, dovalím Jiřímu Troskovi, tak který Troskovovi, který doufám, že se na mě ještě nevybodne, protože samozřejmě jsem myslel, že mu to dodám v květnu a, a uděláme to spolu nějakou tu grafickou tu, s tím bych samozřejmě si chtěl taky vyhrát, protože teďka jsem jako v poměrně komfortní pozici, kdy těch peněz jsem vybral relativně dost a, a můžu tu knížku opravdu udělat jako hezkou se spoustou fotek a, a, a vyblbnout se. No. To se zmiňoval, nebo v té své kampani to měl napsaný, že tam bude spousta fotek, proto tak je to třeba trochu jako dražší knížka. Těším se, no, no, a budou to vložně fotky, nebo tam budou i nějaké ilustrace? Asi ilustrace nedávají smysl, že bych maminku jako, jako grafičku do toho nějak zapojil, nebo ségru, nebo, nebo, další členové rodiny, který se živí výtvarným uměním a na mě se pán Bůh vybot a žádný vytvarný talent mi nenadělil. Děkuji mnohokrát. A zase napíšeš knížku. Zase napíšu knížku, tak to je pravda. No? Tak to v tomhle, v tomhle, to uvidíme, jaká bude ještě. Ale, takže ne, spíš fotky. Jako, spíš fotky, tam jako ilustrace mě nedávají moc smysl a teď uvidíme, jestli je budu mít dostatečný kvality, protože samozřejmě ty začátky smartfonů, <laughs> ty fotky nebyly, ale když jsme spolu tu, sebou tu zrcadlovku neměli, tak, jako, tak to uvidíme, co bude použít. Ale, ale mám, mám radost, že opravdu jako můžu být velkorysy a že můžu, myslím, že i dát jako větší font, aby se to trošku líp četlo a, a, neplnit ty prostě písmenka úplně jako, úplně jako do konce, protože i ten jako volný prostor pak jako ten dojem knížky dělá, tak tohle mám teďka myslím, že já teda nemám furt žádnou kalkulaci, já si ji neměl ani na začátku, jo? takže třeba budu strašně nepříjemně překvapený, že jako těch fotek nebude tolik, ale, ale myslím si, že teďka, teďka vlastně, protože to nebyl projekt, jako na kterém bych nutně potřeboval vydělat, jsem si, chtěl jsem si mm -hmm. fakt splnit cen, napsat si knížku, tak teďka to myslím, že mám uh, fakt komfortní. A při takže děkuji, děkuju, děkuju, všem, který, jako, mi s tím pomohli. Já doufám, že se jim to bude líbit. Tak by se to vybralo přes, přes kolik? Přes 600 Nebo jak to bylo? Asi 650 tisíc, no. no, Po podeštění nějakých 620 mi přišlo, tuším. A ty jako jsi měl ten základní či? limit 100 000, že jo? Já jsem měl základní limit 100 000, ale hmm. přesně jak jsem se svěřil před chvílí, žádnou kalkulaci jsem neměl, takže já myslím, že kdyby se jako vystříleli ty velké odměny a třeba jsem nakonec dělal. 50 knížek, tak ono, to, jako když děláš jako 11 knížek, což mě teďka jako určitě čeká, nebo 50, tak ta cena je pak jako hmm. strašná. Jo. Tady tě fakt jako ta 50 tě může být na 5 kilo, protože jenom, jenom připravit ty stroje a všechno hmm. jako, jako, nastavit, tě stojí vlastně hrozně moc a pak už tomu stroji trošku jedno, kolikrát projede, pak už patří ten materiál. Takže do jistý míry jsem tam mohl jako nepěkně zahučet, podle mě jako vystítí, ale tak teď, teď prostě věřím tomu, že to, že to bude dobrý a že prostě najdu tiskárnu, která a se s tím vyhraje taky, Jirka se s tím vyhraje, ještě to, jako my se s tím vyhrajeme s tím textem, ale to fakt bude pěkný. No a ještě mě zajímá jeden z posledních dotazů, než se vrhneme na náš bonus. Tak při, čem se ti, i při jakých situacích se ti jako nejlíp píše, při čem se ti dobře píše, můžeš mít důležitě klid, anebo hmm. nebo naopak, když je někdo s tebou a třeba ti sem tam něco poradí přes rameno. Ne, to určitě ne. ne musí, to, by, musí být úplně to by, sám. To by, jo? to by mi vystřeloval loket, si myslím. <laughs> ne, musím být sám. Musím být i v takové jako náladě a takový to flow pracovní. Jak to znáte. Prostě někdy se s něčím jako strašně jako drtíš, a pak za, najednou za půl hodiny to uděláš a jako ani to nebolelo. Tak, tak tohle dle. Uh, úplně úplný ticho jako nevyžaduju a zjistil jsem, že paradoxně, než abych si puštěl oblíbený písničky, kdy se třeba zpívá, tak vlastně takový nějaký ty louký techna, kdy vlastně to je jenom nějaký jako rytmus a já do toho jako robůtek vlastně prostě <laughs> píšu ty, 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 řádky jednotlivý, tak tohle je takový jako, tohle je ideální. Ale musím říct, že překvapivě na tu knížku jako potřebuju jako delší časový úsek, abych se trošku, abych se trošku jako, jako, dostal z toho světa toho a ponořil se do toho svého. Takže jako zatímco spoustu věcí můžeš dělat prostě po deseti minutách, nějaký vyřizování e-mailu a nějaký kratší články, jako takhle jako dokážeš vlastně zvládnout, tak tady teda tady potřebuju tak jako se opravdu odpojit a chvíli nic nedělat a pak teda jako začít dělat tohle. No. Tak to zatím, zatím se mi to teda o, o těch prázdninách jako moc nedaří a vlastně i předtím ty děti byly pořád doma. No. Takže to... Takže ideálně, kdyby byl ošklivý počasí zima musel se být doma děti ve škole. A děti na kanárech s manželkou, to by bylo skvělé. No, tak, tak já zase jako je nechci šedit jako v žádném případě, ale tak třeba opravdu ten poslední týden mám dedikovaný na to vlastně. Budu tady s jednou, s jednou dcerou, s tou nejstarší, která zároveň bude mít nějaký taneční povinnosti, jakoby sportovní, takže večer si určitě pustíme nějaký film, ale, ale přes ten den prostě chci být zavřený a jako dělat jenom tohle. Tak my ti budeme držet palce, ať se knížka co nejdřív povede a ti je hlavně úspěšná. Ja, to jste hodný. A děkujeme, že jsi k nám dorazil na rozhovor. Máme tady připravených ještě několik zajímavých otázek do bonusu. Třeba probereme historku Shirt tvého tvýho známého z E3. To znělo jak Shirt Tak je to Shirt Guy. Díky, moc. A děkujeme vám, že jste se dívali, že jste nás poslouchali na audio platformách Spotify, Apple Podcast a sledovali na YouTube. Díky a můžete se podívat na bonus na Patreonu. Tak ahoj. Díky za pozvání. Ciao. Tom Lejnek se ptá, a mě by zajímalo, jak dlouho si Tukan myslí, že budou fungovat formáty jako score, časáky nebo replay TV pořady a jaká hmm. je tím pádem podle něj budoucnost pro českou herní novinařinu? Kde, na jaké platformě i vidí za pár let? Já jsem hrál ještě na jako ty které byly vlastně z dnešního pohledu neuvěřitelně hrusný a stejně, stejně, když měl dobrý příběh, když byl dobře vymyšlený, když byl napsaný, když tam byly dobrý herní mechanizmy, tak prostě jsem v nich byl jako, jako dlouhé dny. Za prvý, že je to fakt pěkný a za druhý, že to muselo stát strašnou raketu. – Můžeš říct, kolik to stálo? – Stálo to hodně, no. <laughs> stálo to, stál to víc, než jsem čekal. Že ten příběh je takový, že na, na, na pana Prstenu měl podle mě tři roky přípravu. Hmm. Opravdu intenzivní. A na toho by tam měl asi tři měsíce a taky to podle toho dopadlo. Jako, – hmm. to... Ty jsi to říkal už párkrát, jak to bylo s tou výměnou triček na E3. Co to pak mělo za nějaký jako dopady? Já vím, že to běželo jako po světě asi lehce. Že Ještě to běží v takových Ještě... těch HVF Já vím, video, že na Redditu nebo... bylo taky nějaký vlákno, kde se to řešilo.